Díky spolupráci magistrátu města s proseniorskými organizacemi se v Hradci Králové už několik let daří realizovat projekty podporující aktivní stárnutí obyvatel. Patří mezi ně i projekt s názvem Hradecké poklady, kdy se někteří aktivní seniori sejdou v příjemném prostředí, kde si popovídají, poslechnou muziku a dají si občerstvení. Jsme velice rádi, že se podařilo již po deváté ocenit mimořádně aktivní seniory v rámci projektu Hradecké poklady. Byl to trošku dluh, protože jsme oceněné seniory za rok 2020 mohli pozvat až letos, ale nic jsme neoddalovali a můžeme říct, že se nám to podařilo vlastně sice hraničně, ale ještě stále v prvním pololetí následujícího roku. Po tak dlouhé absenci potkávání si o to více seniori setkání užili. Já si myslím, že je to nějaký návrat do stavu, kde jsme jako byli schopni žít v komunitě, byli jsme se schopni setkávat, tak je to prostě nějaký jako princip naděje a to myslím, že má tu největší dimenzi v dnešním setkání a v setkání jako příštích budoucích, nehledě na to, že kolem nás je stále mnoho a mnoho aktivních seniorů, kteří si to zaslouží. Aktivní seniory podpořil i primátor města Alexandr Hrabálek a jeho vzkaz aktivním seniorům byl jasný. Tak samozřejmě, aby zůstali zdraví, aby zůstali aktivní, aby se podíleli na životě města a aby se s námi podíleli o své velmi bohaté životní zkušenosti. Mezi hradeckými poklady jsou stále aktivní umělci, výtvarníci, ale také cvičitelé, lékaři, pedagogové a mnozí další. Všichni jsou inspirací pro okolí, jak být aktivní a šířit radost a nadšení i ve vyšším věku.